Tak já vás zdravím, já vás opět vítám u výkladu. Doufám, že se máte krásně, že se vám daří, že si to užíváte ve vašich možnostech, tak jak sami vnímáte. A já se s vámi podívám na měsíc květen 2026, co vám přináší všem znamením. Podíváme se tu na obecné vhledy a v případě, že budete chtít nějaké hlubší vhledy, tak se nezapomeňte připojit do členství, kde tam pokračuji na květen měsíc, kde vlastně uvádím vztahy, práce, lásku a radu na měsíc květen. Tak, podíváme se na to. Samozřejmě vám děkuji, že tu pro vás mohu být. A nezapomeňte, že budu vysílat v pondělí v 5 hodin pro vás živé vysílání. Tentokrát to neudělám o víkendu, ale bude to v pondělí 11. května a bude to v 5 hodin. Tak všichni, co můžete, připojte se na živé vysílání. Je to pro všechny odběratele jako poděkování. Budu zdarma odpovídat na vaše dotazy, na vaše otázky a těším se samozřejmě na vás a budu tam také mluvit ze začátku o partnerských vztazích, protože je to téma, které tu je nejvíce žádané a které vás nejvíc zajímá. Takže v pondělí 11. května nezapomeňte, v 5 hodin se na vás budu těšit. Tak jdeme na vás, jdeme na to. Tak, já se podívám na beránky, takže dáme si kartičky na obecný vhled na květen pro berany. Takže beránci, já vás tu vítám, podíváme se, co vás čeká v květnu. Tak, já si to tady trošku spravím, tu kameru. Tak, beránci a měsíc květen 2026, podíváme se na obecné vhledy pro beránky. Ať máte ascendent beranu nebo berana v jiných planetách, i tady může být zajímavá zpráva, informace pro vás. Samozřejmě jsou to obecné vhledy, takže nemusí to s vámi rezonovat. Každý máme svobodnou vůli, co si zvolíme. Je to pouze na vás. Tak, jdeme na to. Beránci. Květen. Obecné vhledy. Tak. Takže co já tu vnímám? Vnímám tu, že v květnu se tu budete účastnit něčeho velmi zajímavého, něčeho důležitého, něčeho, co pro vás bude mít velký význam, protože vám to pomůže pochopit něco ohledně stylu vašeho života, ohledně toho, jak žijete, ohledně toho, jak vnímáte vlastně tu hojnost ve vašem životě. Půjdete někam na nějakou oslavu, na nějakou zábavu, někam, prostě někde se budete něčeho účastnit a to vám velice pomůže k tomu, abyste tu něco pochopili o tom, jak to ve vašem životě funguje, jestli je to v pořádku, jestli ta hojnost tam proudí a jestli vlastně to, co vy si přejete nebo představujete, jestli to tak ve vašem životě je. Takže tam bude nějaká hodně odezva od vlastně takovéto zrcadlo od druhých lidí, které vám pomůže pochopit vaši hojnost. Hojnost života, hojnost vnitřní i vnější, jo. Takže to je takové zásadní téma, mně sem přišlo v květnu a jak to vnímá měsíci květnu? Budete tu snažit se vyvažovat nějaké věci ve vašem životě, budete chtít, aby to fungovalo v té rovnováze, v takovém tom dlouhodobém rytmu a bylo to takové to spokojené, co si přejete tu žít. Vnímám to také, že budete koncem května hodně odpočívat a přemýšlet, můžete hodně přemýšlet nad tím vlastně, jak dlouhodobě tu něco vybudovat, něco stabilního, něco dlouhodobého.
aby to bylo ale s vámi v rovnováze i s okolím. Takže hlavně ta vaše rovnováha je tam důležitá. Může tu někdo i zmoudřet koncem měsíce a přemýšlet nad svým životem trochu jinak než doposud. Něco vás tu může i blokovat, může to být někdo, nějaká osoba ve vašem životě, nějaká vzpomínka na někoho. Vzpomínka na nějakou osobu ve vašem životě vás může blokovat v tom vašem posunu ve vztazích, jo? Takže to už pak spadá do vztahové oblasti, to už tu nebudeme probírat. Ale nějaká vzpomínka na osobu z minulosti, něco, co se vám nesplnilo, tak vás blokuje v tom, abyste tu uchopili to nějak v souladu s vašimi pocity a emocemi. Protože já vnímám, že pro vás jsou důležité emoce, pocity, ale je to takové to, že kráčím k tomu naproti, ale také mám respekt. Takže nejenom, že jdu naproti, ale i se jako vzdaluji, takže je to takové dopředu, dozadu a přitom je to velmi pomalé ohledně těch emocí, pocitů. Protože z minulosti tu možná něco nevyšlo, něco vás se hodně dotklo pocitově, emocionálně a vám se to tu může jako kdyby zvědomit. Třeba v někom jiném, jo, může být. Ty naše jako kdyby vztahy se prolínají i vlastně do našich partnerů nebo do osob, s kterými jsme, protože to, co jsme si nevyřešili, nebo to, co jsme neuchopili, tak se může právě promítat pak do našich vztahů. A budete se snažit uchopit svou sílu. Hlavně ženy budou vlastně koncem tohoto období ve své síle hodně, anebo vás to bude tlačit k tomu, abyste byli ve své síle a dokázali tu budovat v takové té rovnováze, jo, v rovnováze v vaší síly. Do toho dalšího měsíce pak vstupujete s takovým nadšením nebo s nějakou vírou, že přijdou v těch vztazích ještě lepší emoce, pocity. Jo? To tu mám zprávu pro někoho z vás. Takže milí beránci, to byl obecný vhled na květen pro vás. Pokud chcete vědět hlubší vhledy na vztahy, na lásku, na práci a radu pro vás na měsíc květen, tak se pak připojte do členství, pokud mě odebíráte a jako členové, tam máte přístup i zpětně ke všem videům a můžete se samozřejmě podívat na hlubší vhled na květen. Já vám moc děkuji, přeji vám, ať se máte jenom krásně a samozřejmě se těším, nezapomeňte, pokud mě odebíráte jako poděkování odběratelům, tak nezapomeňte na živý vstup 11. května, pondělí. 5 hodin se připojte, pokud mě odebíráte, v příspěvkách najdete odkaz, kde se můžete připojit na živý vstup, kde zdarma odpovídám na vaše dotazy a otázky. Takže mějte se krásně a já se budu těšit příště. Tak já už tu vítám další znamení a to jsou býci. Takže milí býci, co tu pro vás máme, obecné vhledy na květen. Ať už máte ascendent víku nebo víka v jiných planetách, i tady může být zajímavá zpráva, informace pro vás a samozřejmě jsou to kolektivní vhledy, takže nemusí to s vámi rezonovat. Každý máme svobodnou vůli, co si zvolíme. Dobře. Tak, býci, samozřejmě vám také přeji všechno nejlepší k vašim narozeninám. Býci květen mají narozeniny, takže ať to dobře oslavíte, ať záříte štěstím, radostí, láskou. Ze srdce vám to přeji. Tak podíváme se na to. Tak, býci. Co tu pro vás máme? Jak to vnímám vlastně v tom obecném vhledu, tak něco se tu propojuje z rodu. Může tu být něco vyčištěno z vašeho rodu.
Může tu přijít nějaká situace, něco se tu může stát a něco se tu může vyčistit. Ohledně vašeho rodu, ohledně vašeho nějakého nastavení, vnímání a toho, jak jste třeba vnímali i vaše dětství, anebo tam mohly být nějaké záležitosti ohledně vašich rodů zpětně, jo? Tady to sahá až do nějakých minulých životů, kdy tu v květnu můžete zacítit, může to být i ohledně druhých lidí, které vám nastaví to zrcadlo ohledně vašeho života a vy tady zacítíte, že to, co vlastně tu je, tak není prostě, nebo to, co třeba žijete, a může to být jenom nějaká třeba situace, myšlenka, vzpomínka, tak není v souladu s vámi a že v souladu s vámi je to, že žijete prostě ten život v takovém tom naplnění, v té hojnosti, v té radosti. Můžou se tu právě vkrádat nějaká přesvědčení nebo něco se tu může zvědomovat. Já to vnímám, že v tom květnu tu prožíváte nějaký šťastný, spokojený svazek. Nebo tu vnímám, že se vám to bude dařit v rodině. Je to taková hezká energie, rodinná pospolitost, partnerství, hezké emoce. Máte pocit, že tu něco hezkého prožíváte. Nebo že tu je hezká energie ohledně pocitu, emocí, lásky s druhými lidmi a že jste nad něčím vyhráli. Ale koncem toho měsíce tu přijde právě to, co jsem mluvila v tom úvodu, nějaká situace, která už musí spadnout, abyste si uvědomili, že jste tam mohli něco navnímat z rodu a co si tam nesete s sebou a co s vámi nesouzní. A tady to padá, jo? Takže koncem května tu vnímám takovou energii, že tu padá, že tu má se vyčistit něco, co do vašeho života už nepatří. I když tu vnímám hezkou energii ohledně vztahu s blízkými lidmi, tak tu bude pak koncem měsíce něco právě se čistit ve vašem životě právě proto, abyste se cítili v souladu se sebou. Nejenom ve vztazích, ale i vy sami v souladu se sebou. Tudíž pak to ladí i v tom vztahu mnohem více. No, já tu také vnímám, že vás to může blokovat, že tu neprogresujete, nebo že tu nedokážete úplně uchopit právě ten zdroj, tu vaši sílu, tu odvahu, kterou tam máte, protože vás právě může blokovat nějaké přesvědčení z té minulosti, jo? Nebo z těch rodů, které jste tam vlastně navnímali a vaše duše si je nese. A vy tady se sice díváte na ten zdroj a na ty možnosti, ale blokuje vás tady nějaké to přesvědčení nebo programek, který tam může vám říkat, nebo vás zastavovat právě v tom vašem tvoření. Nenechte se zastavit, jste ti tvůrci, jste ti mágové, kteří dokážou vytvořit všechno, co si přejí, jenom je třeba tomu uvěřit a nenechat se zastínit těmi programy, jo? Protože vy můžete z toho vystoupit, jo? Je to pro vás důležité, vystoupit tu z nějakého nastavení, v kterém už nemusíte být, jenom sami se tam nevědomě držíte, protože si myslíte, že to tak správně, ale ono to tak správně není. Není to tak správně pro vás, pro vaše srdce a duši a vy se z toho máte vysvobodit. Vstup do června je taková rychlá energie, nějaké rychlé zprávy, jako blesk z čistého nebe, tu něco přichází, zrod něčeho nového. Takže tak to vnímám na obecné úrovni, milí býci, pro vás, pokud vás zajímá hlubší vhled. Takže pokud mě odebíráte, nebojte se a připojte se do členství, kde vlastně jsou hlubší vhledy pro všechna znamení a kde tam budu i vykládat pro vás, kde je tam výklad pro vás na lásku, na práci, radu pro vás na měsíc květen do hlubší úrovně. Jo, takže nezapomeňte se připojit a také, pokud mě odebíráte jako poděkování všem odběratelům, 11. května v pondělí v 5 hodin se nezapomeňte připojit na živé vysílání, živý vstup, kde zdarma odpovídám na dotazy, na vaše otázky
A mluvím také o partnerských vztazích, protože to je důležité téma, které tu všechny hodně zajímá. Takže já se tam na vás budu těšit. Děkuji za vaše odběry a mějte se krásně. Takže jdeme na další znamení a to jsou blíženci. Takže milí blíženci, já vás tu vítám. Podíváme se na květen a obecné vhledy pro blížence. Ať už máte blížence v ascendentu nebo v jiných planetách, i tady může být zajímavá zpráva, informace pro vás. A samozřejmě je to kolektivní výklad, každý máme svobodnou vůli, co si zvolíme. Takže obecné vhledy na květen pro blížence. Tak. No, blíženci. Blíženci, co tu vnímám? No, povede vás to do nějaké hluboké transformace v tom měsíci květnu. Vy tu máte něco pustit, něco uvolnit z vašeho života, abyste se stali tím, kdo skutečně jste, abyste se stali těmi mistry, abyste tu transformovali váš život a něco tu změnili ve vašem životě. Ať je to cokoliv, to už si dosaďte. Každý to můžete mít v jiné oblasti, někdo i ve více oblastech, ale vnímám tu, že je třeba tu něco zanechat, něco, co si nesete a co není v souladu s vámi. Protože se máte stát tím mistrem, máte se transformovat do toho mistrovství ve vašem životě, ve všech oblastech vašeho života. Jo? Tady potřebujete ale něco za sebou zanechat a pochopit, že to, co si nesete, tak není vaše. Je to něco, co jste si tu možná nabrali z toho, jak jste žili. Z přesvědčení, z dětství, od maminky, od tatínka, možná tam může být i z rodu, od babičky, od dědečka a tak dále. A přes tohle přesvědčení, nebo přes tahle přesvědčení, které tam máte, filtrujete svět kolem vás. Ale vy se máte stát tím, kdo je osvobozen od těchto přesvědčení. Jo? Takže tady je potřeba, aby tu něco spadlo a uvolnili jste místo pro to nové. Už vás to volá. Vás tady to volá. Vy se tady na to díváte. Někdo z vás ví, že se má posunout. Ale není to jednoduché a pořád můžete ještě v tom květnu stát na místě. Jo? Pořád tu je taková, nemám úplně tu odvahu udělat ty kroky, ale mám odvahu se na to dívat. Jo? Takže někdo tu něco pozoruje, dívá se do budoucnosti, přeje si tu něco, ale stojíte na místě a vás to bude volat tomu, abyste tu povstali. Povstali jste za vaši pravdu. Povstali jste za to vaše mistrovství a za to, kým doopravdy jste ve své přirozenosti, ve své kráse, ve své autenticitě, jo? Abyste ukázali to světlo, to vaše světlo přirozenosti. A koncem května tu vnímám, že tu hodně budete sami v sobě právě hledat to světlo. To vaše světlo, které chcete uchopit. Takže tu je i poustevník, který vlastně hledá tu krásu v těch věcech a hlavně uvnitř v sobě. Abyste to mohli potom jako kdyby žít, tak je třeba to najít uvnitř v sobě. A může vás tu blokovat nějaké ukončení, nebo že tu ještě se trváváte, někdo z vás v minulosti, a to je to lpění na minulosti. Tady vás to fakt volá, abyste vykročili a dali energii do nových cílů, do nových začátků, esoholí, palice, jo. To je, jsem zapálená nebo zapálený pro to nové. Mám tu vášeň pro to nové a už se nebudu dívat na to staré, protože to vás blokuje. Ten pohled pořád na to z minulosti ještě, kdy tam se trváváte a vy už máte vykročit do toho světla. Tím, kdo skutečně jste, tak to máte převzít a začít žít
Už vás to volá. Ano, je tady jako blesk z čistého nebe pro vás důležité nějaké znovu zrození. Vy se potřebujete transformovat do té nové energie. A já vnímám, že do toho budete dávat hodně energie, abyste to tu v sobě vyřešili, abyste tu uchopili, tu palici a šli novým směrem, ať se to týká jakékoliv oblasti ve vašem životě. Vstup do června je tu 2 pohárů, což je krásná energie pro vás, milí blíženci, v soulad sám se sebou. Konečně jsem uchopil nebo uchopila ten život v souladu se sebou a začínám si to uvědomovat, že to je to, co si přeji. Takže takhle bych to vnímala jako obecný vhled pro vás, milí blíženci, samozřejmě, pokud to s vámi nějak rezonovalo a chtěli byste hlubší vhled ohledně lásky, vztahů, práce a rady pro vás na měsíc květen, tak se připojte, pokud mě odebíráte, do členství, kde je hlubší vhled na měsíc květen, kde můžete i zpětně se podívat na všechny videa, která jsou tam pro členy. Samozřejmě tam nabízím i vhled na měsíc pro každého člena jednotlivě a také nezapomeňte na živý vstup 11. května v pondělí, kde v 5 hodin se opět můžete připojit na živé vysílání, živý vstup, kde zdarma odpovídám na vaše dotazy, otázky a budu mluvit i o partnerských vztazích, protože to je důležité téma, takže je to jako poděkování za odběry. Takže mějte se krásně. Tak já už tu vítám další znamení a to jsou Raci, takže milí Ráčci, já vás tu vítám. Podíváme se na obecné vhledy na měsíc květen. Tady nám to vylítlo, tak si vezmeme ty karty všechny, i když jich je víc, nevadí. Obecné vhledy pro vás na měsíc květen. A samozřejmě nemusí to s vámi rezonovat. Každý máme svobodnou vůli, co si zvolíme. Jsou to kolektivní vhledy a je to i pro ty, co mají ascendent v raku nebo raka v jiných planetách. Takže jdeme na to. Raci. Tak. Co já tu pro vás, milí Raci, vnímám? Vnímám tu, že tu můžete v tom měsíci květnu něco pochopit ve vašem srdci ohledně toho, jak jste možná vnímali, může to být, a jakékoliv oblasti se to může týkat, jak jste to vnímali předtím a teď. Můžete tam vnímat nějaký rozdíl. Já tady totiž vnímám, že jste si tu něco uzdravili a ještě tu něco uzdravujete ohledně sebe, samozřejmě, to se promítá pak i do vztahu, i do okolí. Takže všechno, co my si v sobě uzdravíme, tak se pak promítá do těch vztahů, kde to více funguje, kde to je více v rovnováze, nebo kde nám přichází i ten partner více v souladu. Jako kdybyste tu něco pochopili, ale pořád jste to neintegrovali do vašeho života, protože tady ten soulad je obráceně. Takže vy tu něco zavnímáte, něco uzdravujete a vnímáte, že máte jít nějakým novým směrem, ale ještě pořád v tom měsíci květnu to není uchopené v tom souladu, ta integrace tu úplně nefunguje. Samozřejmě na tom tu pracujete, jo? Na nějakém vnitřním nastavení nebo vnitřním pocitu, který potřebujete dát do rovnováhy. Já tu totiž vnímám, že v tom měsíci květnu tu jdete vstříc nějakým novým začátkům, novým příležitostem, ať se to týká čehokoliv. Jsou to nové věci, je to něco úplně nového, co se po vás žádá, abyste vykročili, nějaké nové možnosti, ale vy nevíte, co vás tam čeká a
Je to něco nového a vy do toho jdete. Jdete do toho přesvědčení o tom, že to bude v pořádku, že to bude fungovat. Ale ono totiž záleží, s čím tam do toho jdete. Protože tady je pak nějaká zátěž, kterou tu nesete, nebo kterou si nesete právě z nějakých nastavení, ať už v dětství, nějakých vzorců od mámy, od táty, jde to většinou hodně do dětství, nebo od babičky, od dědečka, kde se to může generovat z rodu. A právě tady tyhle přesvědčení, přes které filtrujete ten váš svět, vám mohou přinášet nějakou tíhu nebo zátěž, nebo máte pocit, že to je těžké, že to je zatěžující, protože někdo ve vašem rodu, nebo ať už máma, táta, vztahy, jo, tak tam nemuseli být úplně OK. A vy se tu snažíte ty emoce, pocity postupně jako kdyby uchopit, ale pořád nevíte, co vás tam čeká. A já mám pocit, že tady může být nějaká blokace ohledně toho, že vlastně, když do něčeho jdu a nevím, co mě tam čeká, tak je tam strach, jo, a ten strach vás může blokovat. A tam je potřeba se na to podívat, pokud to s vámi souzní, zkuste se podívat i na mé webové stránky, kde tam vlastně dělám terapie, přepis programu, protože tady je něco, co vlastně vás drží zpátky ohledně emocí, pocitů, protože vy nevíte. A může to být takové hodně pomalé u vás v tom životě, potom ve vztazích, nebo třeba moc rychlé, jo? To už každý můžete mít jinak. A pak je těžká volba, jak se rozhodnout ohledně těch emocí, pocitů, když vlastně vás může blokovat tím pádem vaše vlastní intuice, kterou potřebujete k tomu, abyste ty vaše vhledy, nebo ty obzory, nebo to, co si přejete, tak abyste na to jako kdyby nejenom se dívali, ale abyste to i žili, jo? Takže tady je potřeba dát té intuici takovou tu volnost a nejenom to vnímat, ale dá se říct mít i tu odvahu, jako kdyby to změnit, jo? Pro vás jsou důležité vztahy, rodina, zázemí, prostě děti, cokoliv, jo, co se týká rodiny, zázemí. Ale vnímám, že v tom měsíci květnu to nemáte úplně uchopené. A právě ten klíč tady je v tom dětství, jo. Vidíte, jak to dítě tady drží ten klíč. Ten klíč se nachází v dětství, je to pro vás důležité si tohle uvědomit. Že vy tím, že odemknete tím klíčem to vaše dětství a tam nějaká ta přesvědčení, která jste tam si nabrali ohledně vztahů, tak si můžete nevědomě nést do těch dalších vztahů. Takže tam je třeba se na to podívat a vlastně změnit to nastavení. Přenastavit ten program a vlastně vyčistit to a dát tam nový program, což je možné, jo? Což vlastně dělám v přepisu u terapie. Sice je to cesta, ale je to velmi důležité ke změně i vašich vztahů a ke změně vaší osobnosti. A dále je tu posun v červnu, posun ve vašem životě. Nejenom na té úrovni jakože mentální, ale i na té úrovni fyzické, ale posouváte se i s těmi programy, takže tam je třeba se na to možná podívat a něco tam změnit ohledně toho. Takže radci, to bylo vhled pro vás, obecný vhled. Já vám samozřejmě přeji, ať jste hlavně šťastní, ať v radosti, v lásce si užíváte měsíc květen. A pokud máte zájem, tak určitě připojte se do členství, kde pro znamení raka jsou i mnohem hlubší vhledy na měsíc květen ohledně lásky, vztahů, práce a rada pro vás na měsíc květen. Takže děkuji za vaše členství a nezapomeňte také, že 11. května v pondělí vysílám živý vstup, zase připojení, takže se můžete připojit na živý vstup, pokud mě odebíráte. V příspěvkách najdete odkaz, kde se připojíte a tam zdarma odpovídám na vaše dotazy a otázky. Takže to je pro vás jako poděkování pro odběratele a já se budu těšit příště. Mějte se krásně. Takže jdeme na lvy.
Takže lvi a měsíc květen pro znamení lva. Takže samozřejmě jsou to obecné vhledy, nemusí to s vámi rezonovat, milí lvi. Vemte si z toho to, co s vámi rezonuje, každý máme svobodnou vůli, co si zvolíme, a také pokud máte ascendent ve lvu nebo lva v jiných planetách, tady může být zajímavá informace, zpráva pro vás. Tak, lvíčci, co tu pro vás máme? Tak. No, vnímám tu, že tady bude nějaká oslava, něco se tu uděje. Může to být něco důležitého, kdy vy se účastníte nějaké události, nějaké akce, nějakého zajímavého třeba programu nebo něčeho, kde bude více lidí. Takže vidím tu účast s více lidma. A tam vlastně přijde něco, co si uvědomíte ohledně vašich myšlenek. Protože vy tu máte pouštět více myšlenky. Myšlenky vám mohou způsobovat v tom měsíci květnu, že se nemusíte cítit dobře, že se můžete cítit přetížení, unavení, vysílení. A tady vlastně je nějaká událost, která způsobí, že vy se podíváte více na vaše myšlenky, na to, co vlastně za myšlenky vám tam přichází, protože i to naše okolí je naším odrazem a vlastně v tom zrcadlení toho okolí si můžeme kolikrát uvědomit, protože my to nedokážeme jinak si uvědomit, protože jsou to podvědomé naše programy. Takže díky okolí si tam uvědomíte vlastně, co vám tam v té hlavě neustále jede. A že to není pro vás žádným přínosem, jo? Vnímám tu, že pokud se díváte muži, tak jste odkloněni hodně od sebe. Potřebujete se vrátit zpátky k sobě, do vaší energie. Pokud se díváte ženy, můžete tady mít nějakého muže ohnivých energií, který se dívá jiným směrem, který prostě si řeší svoje věci, svoje záležitosti, který tady má hodně svých starostí a prostě svých záležitostí, které tu potřebuje vyřešit. V tom měsíci květnu tu hodně myšlenek dáváte pozornost minulosti a právě z toho proudí tady ty neúplně vydařené myšlenky. Jo. Takže vy tady máte ty dva poháry a vy se máte podívat jiným směrem, zavnímat, že ta hojnost tu je, i když si to možná někdo z vás neuvědomuje, nebo se díváte na to, co se nepovedlo. A ty myšlenky vás mohou pak stahovat do určité negativity. Takže tady je třeba se zaměřit na vděčnost, jo? Co už já v tom životě mám a děkuji za to, co mám a děkuji, že jsem zdravá, že vidím, že se můžu ráno probudit a tak dále. Je tam třeba více aplikovat tu moudrost a nenechat se stáhnout do té mysli. Postavit se za sebe, možná se nenechat stáhnout okolím koncem toho května a jít vstříc tomu, co vlastně s vámi souzní a co je ve vašem srdci. Postavit se i za své plány, za své cíle, co si přejete. Protože vás může blokovat nějaká nevíra. Nevíra ve vás, blokuje vás, že nemáte úplně odvahu, že vy se možná na to díváte, co byste si přáli, ale nemáte odvahu to uskutečnit ve vašem životě a žít. Přáli byste si být více volní, přáli byste si být více pevní, jistí si sami sebou a v té hojnosti.
ale přitom vnímáte, že to ve vašem životě tak není, ale to jsou právě ty myšlenky, které vás od tohohle odvádí. Takže tam je potřeba se podívat, co vlastně já tam mám, proč vlastně já si úplně nevěřím a proč vlastně nežiji to, co si přeji žít, jo? Jaký je ten důvod, jako? A jaký je důvod toho, že já si přeji být svobodná, nebo hlavně pro ženy to vnímám, takovou tu svobodu, tu volnost. A co mě tu drží zpátky? No, tady tohle, ta mysl, jo? Takže tam je s tím potřeba pracovat. Je pro vás důležitá rodina, zázemí, harmonie v rodině, s které můžete vlastně, kde se můžete více aktivovat, nebo kde můžete více vlastně uchopit to, co si přejete. A je to tak, že vlastně v našem životě se většinou ukazuje to karmicky, a může to být spravedlivé, když se nám to někdy nelíbí, co právě máme změnit, jo? A to je ten proud vašich myšlenek. Pokud to dokážete, tak tady zvítězíte nad určitou funkcí, kterou má naše mysl, ale že to přetočíte do pozitivních myšlenek nebo pozitivního vlastně vhledu a tím pozitivně budete filtrovat pak váš život přes ty vaše přesvědčení. Takže zkuste se podívat i na mé terapie, na webové stránky, kde vlastně vám tam nabízím přepis programů terapie ohledně přepisu vzorců, která by vám mohla pomoct právě pracovat s tou myslí. A samozřejmě také, pokud vás zaujal obecný vhled, milí lví, tak se nezapomeňte připojit do členství. Pokud mě odebíráte, tak ve členství je mnohem hlubší vhledy, jsou na květen ohledně lásky, vztahů, práce a ohledně také rady pro vás, pro lví, na měsíc květen. Takže v případě zájmu připojte se do členství a já se na vás budu těšit 11. května v pondělí v 5 hodin, kdy se připojte na živý vstup, živé vysílání pro vás dělám. A vlastně odpovídám zdarma na vaše dotazy, na otázky, ať se to týká čehokoliv, a budu tam také mluvit hodně o partnerských vztazích. Takže pokud mě odebíráte, srdečně děkuji a tohle jsem si pro vás připravila. Mějte se krásně, já se budu těšit příště. Takže já už tu vítám panenky, milé panenky a měsíc květen pro vás. Takže co tu máme pro vás, pro panenky? Samozřejmě jsou to kolektivní vhledy, nemusí to s vámi rezonovat, máme svobodnou vůli, co si zvolíme. Takže podíváme se na panenky, co tu mají na měsíc květen, obecné vhledy. Samozřejmě v případě zájmu o hlubší vhledy nezapomeňte se připojit do členství, pokud mě odebíráte. Tak ve členství jsou pro vás připraveny na měsíc květen panenky, vztahy, láska, práce a rady pro vás na měsíc květen. Takže hlubší vhledy ve členství, já se na vás tam budu těšit. Takže jaké tu máme obecné vhledy pro panenky? Bude vás to hodně učit, ten měsíc květen, o tom, abyste tu volili takovou tu cestu kompromisu, nebo volili cestu v souladu se sebou, ale i v souladu s okolím. Aby tam nebyla buď na jedné straně to, že si tu budete vehementně prosazovat váš názor, anebo na druhé straně to, že budete hodně v oběti a budete nechat tu druhou stranu, ať vlastně ona má tu pravdu, protože chcete mít klid. A tam je potřeba, abyste v tom vědomí našli tu cestu právě toho kompromisu nebo toho propojení se sebou i s ostatními. Aby ta byla cesta v lásce k sobě i k ostatním. To není úplně lehký úkol, ale máte to tu zvládnout. Já vnímám, že to tu zvládnete. Propojit vlastně v sobě, v té moudrosti, tak, jak já mám vlastně přistupovat k sobě, abych já byla šťastná nebo spokojená, ale i ta druhá strana.
A tady se to budete snažit, dá se říct, uchopit v tom měsíci květnu. Je to takové zásadní téma pro vás. Vnímám, že tu hodně budete budovat takovou tu stabilitu nebo něco, co se ubírá tou cestou té stability, té dlouhodobosti, takového toho zázemí, které ve vašem životě máte. Takže na to budete hodně směrovat vaši pozornost a také na to, abyste se vy tam cítili dobře, aby to s vámi souznělo, abyste vlastně souzněli s tím okolím a cítili jste se dobře všichni. To je právě ten úvod, který tu hovoří. Také může v měsíci květnu vám tu vstoupit někdo nový do života, pokud tam někdo není, anebo tu můžete s někým sjednat nějakou dohodu, smlouvu, něco, co pro vás má velký význam, co vás neskutečně může bavit, naplňovat. Jo? Je tu nějaká smlouva, dohoda, spolupráce a je to v souladu s vaším srdcem. Jdete tomu naproti, ale velmi pomale. Právě díky emocím, pocitům je to takový ten krok vpřed k těm novým plánům nebo k tomu novému cíli, k těm novým směrům, které tu toužíte uskutečnit, ale také 2 kroky zpátky. Jo. Je to taková pomalá energie právě díky pocitům, emocím, které je tu potřeba ještě zpracovat nebo se na ně zaměřit, aby byly v souladu. Jo, protože vlastně přes tělo máme navnímané různé pocity a emoce a ty tady můžete někdo z vás i zpracovávat. Může vás tu blokovat něco, co teďka momentálně tak je, ale má to tak být, protože je to pro vás dané osudem z nějakého důvodu, abyste si to v tom životě to uchopili trochu takovým jiným úhlem, jo? Nejenom toho uvědomění, ale i toho žití potom. Takže je to kolo osudu, které může vás to blokovat, ale vaše duše si takhle zvolila, si tu něco prostě vyřešit, jo? Nebo něco si tu dát do souladu se sebou i s okolím. Pro vás jsou důležité určité, jako kdyby takové ty vhledy nebo určitá představivost něčeho, někoho, vlastně něčeho, co si chcete dosáhnout, nebo něčeho, co chcete získat, nebo po čem toužíte, tak je důležité, že vy tam dáváte tu energii, že o tom přemýšlíte, i když to není uskutečněno. Takže je tam ta energie těch vhledů vašich, dávaných tou energií, na co se tu díváte, co tu pozorujete, co si tu představujete. Vnímám, že ten výsledek je v rovnováze s vámi, je to v souladu s vámi, což je velmi důležité. A pro ten další měsíc tu budete se hodně zaměřovat na oblast financí, na oblast pracovní a na to, jak vlastně tu vybudovat možná něco víc v souladu nebo něco ve větší hojnosti. Takže to byly obecné vhledy pro panenky. Samozřejmě, jak jsem řekla, můžete se připojit na členství, do členství, vstoupit, tam jsou mnohem hlubší vhledy pro vás na měsíc květen, láska, vztahy, práce, rada. A nezapomeňte 11. května na živý vstup, živé vysílání v 5 hodin pro vás, kdy zdarma budu odpovídat na vaše dotazy, na vaše otázky, a kde budu mluvit i o partnerských vztazích, téma, které vás hodně zajímá. Takže v 5 hodin, pokud mě odebíráte, jako poděkování všem odběratelům, tak se připojte přes odkaz. Děkuji. Tak jdeme na další znamení a to jsou váhy. Takže váhy, co tu máme pro vás? Váhy a květen, obecné vhledy na měsíc květen pro váhy. Samozřejmě jsou to kolektivní vhledy, nemusí to s vámi rezonovat, každý máme svobodnou vůli, co si zvolíme. Takže váhy, měsíc květen.
Váhy. Tak, co tu vnímám pro váhy? Hlavní energie na měsíc květen je dostat se do harmonie. Být v harmonii se sebou i s okolím. Být sama nebo sám se sebou harmonii. Protože tady začátkem i toho května to může být, nebo můžou se tu ukazovat nějaké programy, nějaká přesvědčení z dětství ohledně mámy, táty, ohledně babičky, dědečka, ohledně toho, co jsme si tam navnímali jako děti, když jsme byli malí, a nějaké přesvědčení, které jsme si tam převzali z rodiny nebo z rodových linií a které vlastně jsme vzali jako za tu pravdu, přes kterou teď filtrujeme ten náš svět. A tady ta cesta v tom květnu je dát se do větší rovnováhy a uvědomit si, že jsem vlastně nejenom tady ty představy, ale jsem i to srdce. A když dáte srdce do souladu vlastně s energií toho mozku nebo té hlavy, tak se vám bude mnohem lépe žít, mnohem lépe dýchat, mnohem více budete proudit a zářit v té harmonii. Takže je to taková cesta v tom měsíci květnu pro vás, kdy tu budete ladit více sebe do větších, příjemnějších energií, aby vám bylo dobře. Vnímám tu také, že se tu budete snažit uchopit vaši sílu a transformovat tu něco ve vašem životě. Je tu změna, je tu v květnu nějaký přerod, zrod, protože víte, že se to po vás žádá. Já tu vnímám, že hlavně ženy tu budou chtít něco transformovat sami na sobě, nebo něco transformovat ohledně své síly, ohledně své sebelásky, sebehodnoty, sebeúcty, ohledně toho, co si zasloužíte, ohledně toho, co je vám hodno. Vnímám tu, že hlavně večer tu může nějaká žena přemýšlet hodně ohledně té sebehodnoty, sebelásky, jak si na tom stojíte a cítíte tu, že tu máte transformovat tu vaši energii právě do té sebehodnoty a sebelásky. Můžete tu mít takovou ženu ve vašem životě, pokud se díváte muži, která se tohodle snaží dosáhnout. Transformovat se jako kdyby do něčeho, co je její přirozeností, nebo co je její součástí, navrátit se více k sobě. Může vás tu blokovat nějaké možnosti jiné. Něco, co je potřeba tu vyčistit ohledně nějakých možností, které tu v životě máte. Vy tu můžete mít nějaké možnosti ve vašem životě, ale paradoxně vás to může blokovat, protože je tu potřeba něco, jako kdyby vyčistit, něco nechat spadnout, aby se tu vyjasnil ten obzor a vy jste věděli, kam vlastně směrovat, protože jako kdybyste nevěděli, jakou tu máte uchopit možnost a to vás může blokovat ve vašem životě. Pro vás je důležité, že jste tu něco vybudovali, že jste tu něčeho dosáhli. Pro vás je důležité i to, že jste se tu snažili jako kdyby něco vybudovat v tom životě. Ale nevnímáte, že ta svoboda není v tom, co jste tu vybudovali. Ta volnost, po které tu toužíte a ke které jste otočení zády, není to, co jste tu vybudovali, ale je to právě v tom vašem srdci. Ta rovnováha toho vašeho srdce, které se tam dere a potřebuje tu změnu, tu transformaci. Přijdou nějaké rychlé zprávy koncem května, něco rychlého v rychlých energiích a vy se budete posunovat nebo se budete chtít posunout k tomu, co je s vámi v rovnováze, co vlastně vnímáte jako rovnováhu a co je pro vás tím splněným přáním. K tomu se budete chtít posunout v tom dalším měsíci červnu. Takže milé váhy, já vám děkuji, pokud to s vámi souznělo, tak budu ráda, když se připojíte i na členství, kde ve členství vlastně mám hlubší vhledy pro vás. Vlastně květen, láska, vztahy, práce a rada pro vás na měsíc květen pro váhy, pro každé znamení. Takže i pro vás jsou tam hlubší vhledy, pokud se chcete připojit do členství a
Nenechte si ujít 11. května. Živý vstup, živé vysílání pro vás zdarma, odpovídám na vaše dotazy, otázky a bavím se tam hodně ohledně partnerských vztahů, což je zajímavé téma, které vás všechny hodně zajímá, takže tam se nezapomeňte připojit, pokud mě odebíráte. Takže já vám děkuji a mějte se krásně. Tak jdeme na další znamení a to jsou štíři. Takže štíři a měsíc květen, co tu pro vás máme, obecné vhledy pro štíry. Tak, samozřejmě pokud to s vámi nebude rezonovat, tak dosaďte si, co s vámi rezonuje. Není to prostě osobní výklad, jsou to obecné vhledy, tudíž každý máme svobodnou vůli, co si zvolíme. No, štíři. Tak, co tu máme obecný vhled pro štíry na měsíc květen? Já tu vnímám, že tu vedle sebe můžete mít někoho, s kým vám je velmi dobře v tom měsíci květnu, s kým se cítíte velmi spřízněně a s kým můžete prožívat i takové hezké chvíle, hezké přátelství, hezké souznění, hezké kamarádství a s kým to může velmi dobře ladit, nějakou osobu ve vašem životě a že si to můžete užívat i ve společnosti společně. Jo, je tam hodně návštěva společnosti, návštěva různých míst, jo, může to být nějaké akce, pozvání někam mezi lidi, takže je tady takové hodně sdružování kolektivní s lidmi i a více se otevřete tomu světu a více tu budete něco ze sebe produkovat do toho světa, může také být. Vedle sebe máte nějakou osobu, která s vámi velmi souzní, která může být i vaší spřízněnou duší. Pardon, se napiju jenom. Tak. Vy jste se v měsíci květnu pro něco rozhodli. Někam kráčíte, někam míříte, je tu rozhodnutí. Ale já to úplně nevidím, že byste se rozhodli proto i na té fyzické úrovni, že vy sice máte tu nějaký cíl, nějaký směr, za kterým jdete, ale ještě to není úplně vidět v té realitě. Jo? Jako kdyby mám tu směr, mám tu cíl, za kterým si jdu, ale nevidím ho ještě v té realitě. Ještě je v nedohlednu a nevím, co mě tam čeká, jo? Protože je to něco nového, něco neznámého, něco, pro co jste se rozhodli, kam míříte, ale nevíte, co vám to přinese. I ohledně pocitu emocí nevíte, co vám to přinese a vůbec v životě. Takže je to takový směr, kterým jdete a snažíte se jako kdyby odevzdat to neznámo. Odevzdat ty pocity, emoce z toho neznáma, protože kolikrát ty emoce, pocity, které máme z neznáma, nám nemusí úplně dělat dobře, protože pro nás někdy může být dobré to, co známe, ale přitom vůbec ne dobré pro naši duši nebo naše srdce, jenom pro naši hlavu. Ale když vy se vydáte tím neznámým směrem, tak vlastně jdete cestou srdce a tam můžete objevit něco nového. Jo? Je tu rovnováha, jdete do větší rovnováhy. Nebo byste si tu někdo přál být v té rovnováze, díváte se na to, jo? Díváte se na tu rovnováhu, díváte se na to, co jste tu vytvořili a jestli je to v souladu, jestli je to v rovnováze a v souladu s vámi. Takže je tu taková tendence i tu vlastně spočinout nebo chvíli třeba odpočívat i koncem toho května a uvědomit si, jestli opravdu jdu tou správnou cestou. Jestli mě to tu nebrzdí, nebo jestli vlastně jdu správně. Je to taková moudrost koncem toho měsíce května, do které jdete
ale kde i odpočíváte nebo přemýšlíte, co dál. Může vás tu blokovat nějaké zklamání z minulosti, jo? Něco, co se nepovedlo. Nevědomě samozřejmě, vy o tom nevíte, je to prostě nevědomý nějaký program, nevědomá nějaká situace, která se tu stala. Může vás tu blokovat něco i z dětství. Jako kdybyste něco tu vyhlíželi, nějakou změnu, nebo dívali se na to, nebo ještě tam dávali pozornost na to, co vám v životě nevyšlo. Ale to vás může paradoxně blokovat. Nedívejte se do minulosti na to, co nevyšlo, a dívejte se vpřed. Dívejte se do té budoucnosti. V přítomnosti je pouze radost, láska, štěstí, a v budoucnosti, v tvoření toho nového, na co se máte zaměřit, té změny, kterou tu máte tvořit, pak bude ve vašem životě ta rovnováha, jo? Můžete se tu prostě zaměřovat na nějaké situace, které pro vás byly zátěžové, jo? Může to být něco, co je pro vás důležité tu už zanechat, protože abyste to vlastně nenesli, a to můžou být právě ty staré přesvědčení, staré nějaké programy nebo něco, co jste si tu naložili sami na sebe a nepotřebujete to, potřeba to zanechat, aby vlastně vás to neovlivňovalo, jako kdyby dále, jo? Takže ten ďábel obráceně je, zanechávám tu situace, které mě držely v těch okovech, ty, které nevyšly, ty, kam třeba jsem dávala nebo dával tu pozornost, a abych se vysvobodila nebo vysvobodil z toho a šel novou cestou do té změny. Takže takhle to vnímám, milí štíři, byl to obecný vhled pro vás. Samozřejmě pokud vám to něco dalo nebo s vámi rezonovalo, tak se můžete připojit do mého členství, kde ve členství je mnohem hlubší vhled na měsíc květen, kde tam rozebírám i pro štíry, vztahy, lásku, práci, radu pro vás na měsíc květen. Takže se můžete připojit v případě zájmu do členství, a pokud mě odebíráte, tak jako poděkování 11. května v pondělí pro vás mám v 5 hodin připravený živý vstup, kde budu zdarma odpovídat na vaše dotazy, otázky, čehokoliv se to bude týkat, a budu mluvit i o partnerských vztazích, protože to je pro vás takové zásadní téma. Takže já se na vás budu těšit, mějte se krásně. A já tu vnímám další znamení, a to jsou střelci, takže milí střelci, podíváme se, co vás čeká v měsíci květnu. Obecné vhledy pro vás. Takže střelci, měsíc květen. Samozřejmě nemusí to s vámi rezonovat, dosaďte si, jak to s vámi rezonuje. Každý máme svobodnou vůli, co si zvolíme, takže je to pouze na vás. Je to i pro ty, co mají ascendent ve střelci nebo střelce v jiných planetách. Tady může být zajímavá zpráva, informace pro vás. Tak si je tady dáme obě, když vypadly, dobře. Takže střelci. Tak. Co tu vnímám? Já to vnímám, že v tom měsíci květnu, milí střelci, tady budete trošku takový lenivý, protože u střelců to úplně tak nefunguje. Střelci jsou hodně aktivní, pracovití, ale jako kdybyste si tu dávali začátkem toho května nějaký odpočinek, ale vás to volá, abyste tu začali dělat a začali tvořit v tom souladu s vámi. Jako kdyby se vám do toho nechtělo, jako kdyby se někdo tady díval do toho tvoření v tom souladu se sebou, hlavně začátkem toho měsíce a v průběhu. Ale vás to bude volat do toho, abyste tu si něco uvědomili. Abyste si uvědomili, že tu potřebujete vytvořit něco nového, protože už vás to volá, už to potřebujete vytvořit. Tady to staré už nebude fungovat, jo? Ať se to týká čehokoliv, jakékoliv oblasti vašeho života, je tu uvědomění koncem května, procitnutí a vstoupení do vlastní síly koncem května. Ale ten květen, ten průběh je takový, jako že se mě úplně nechce, protože
Tady žijí něco starého, něco, co je třeba jako fajn, ale už mě to prostě volá, to srdce, a tam je potřeba mít odvahu do toho vstoupit, jo. Tady můžete prožívat celkem v květnu fajn vztahy, může tady být hezké emoce, pocity, hezké prožívání vztahů, ale můžete tu jako kdyby sedět na vavřínech hodně, můžete tu hodně odpočívat v tom květnu, nebo si to tak jako kdyby si to chcete užívat, ale jako vás to prostě opravdu volá, vnímám, a koncem toho května je tu rychlá energie a vstup do vlastní síly. Bude vás to volat, abyste vstoupili do vlastní síly, abyste tu z něčeho procitli a něco začali dělat jinak ve vašem životě. Ať se to týká čehokoliv, protože jste tu hodně stáli na místě, někdo z vás, nebo tu můžete ještě stát na místě. Takže takové volání tam vidím, jo. Může vás tu blokovat minulost, co se tu nepodařilo ohledně vztahů. Pozor na to, nenechte se blokovat starými nějakými přesvědčeními nebo nějakými vzorci, které si neseme ať už z dětství, od rodičů nebo od babičky, dědečka, různě předávané z generace na generaci, protože my přes ty programy a přesvědčení filtrujeme vlastně náš život a tam je potřeba, pokud nás to hodně blokuje, s tím něco udělat, jo? Zapracovat na tom. Takže nenechte se blokovat minulostí tím, co nevyšlo. Do mě jsem vztahy, jo? Nějaké splněné přání, které jste tu vnímali, ale nevyšlo to. Je pro vás důležité užívat si takovou tu hojnost, ale v takovém tom spojením se srdcem, se svým srdcem. A právě proto vy potřebujete vystoupit z toho starého nastavení do toho nového, jo? Vstup do takové té čistoty, do té spolupráce větší se sebou, že tvořím v té lásce, v tom souladu se sebou. A jsem takhle šťastná a spokojená, i když nevím, co mě to přinese. Ale vnímám v tom tu radost, tu lehkost, takovou tu volnost. Budete se tu koncem května rozhodovat se, vstoupit do té vlastní síly, ale víte, že potřebujete tu uzavřít nějaký cyklus ve vašem životě a buď se koncem května nebo začátkem června vydáte na nějakou cestu, nebo někam do zahraničí můžete jet, a nebo tu někdo z vás ukončuje nějaký cyklus, který se právě týká takové té nespokojenosti, jo? Nespokojenosti, kterou si nesete z minulosti. Může být. Takže takhle to vnímám pro střelce, obecný vhled na měsíc květen. Samozřejmě pokud vás to zaujalo nebo vás to s vámi rezonovalo, můžete se připojit do mého členství, kde i pro střelce jsou hluboké vhledy na měsíc květen, na lásku, na vztahy, na práci, na vaši osobu a také rada pro vás na měsíc květen, takže po připojení do členství můžete i hlubší vhledy v květnu zavnímat. A samozřejmě se na vás budu těšit 11. května, kde mám pro vás živé vysílání, živý vstup, kde se můžete připojit v 5 hodin, pokud mě odebíráte, takže je to poděkování všem odběratelům, kde zdarma odpovídám na vaše dotazy a otázky. Takže se budu těšit, mějte se krásně. Tak, já už tu vítám další znamení a to jsou kozorozy. Takže kozorozy, co tu máme pro vás a měsíc květen. Podíváme se na obecné vhledy pro kozorohy. Samozřejmě jsou to kolektivní vhledy, nemusí to s vámi rezonovat. Dosaďte si, každý máme svobodnou vůli, co si zvolíme. Pokud máte ascendent kozorohu nebo kozoroha v jiných planetách, i tady může být zajímavá zpráva. Informace pro vás. Tak, podíváme se na to. Kozorozy. Tak. Tady si něco hlubokého v květnu uvědomíte. Je tu hluboké uvědomění, hluboké procitnutí. Z nějakého důvodu, nějaká situace se tam stane, kdy vy si tu něco uvědomíte, z něčeho procitnete a budete volit cestu kompromisu, cestu
smíru, jo? Mně sem jde cesta smíru, cesta kompromisu, cesta vzájemnosti a spolupráce. Takže to je takové hlavní téma, kdy vnímám, že tu procitnete, jak možná lépe spolupracovat s druhým partnerem nebo i sám se sebou, jak lépe komunikovat a volit kompromis, nejenom sám se sebou, ale i s tím druhým. A týká se to nejenom prostě vašeho partnerství, ale i vztahu okolo vás. Bude tu nějaké hluboké procitnutí nebo uvědomění si nějaké pravdy ve vašem životě. O co jste se tam jako obírali, nebo o co jste možná se mohli obírat i vy samotní, milí kozorozi. Tady je prostě pravda, tady je rozhoduj se pro tu pravdu, pro tu volnost, pro to, co mě tu blokovalo, ať jsem se blokovala já sama sám, anebo někdo mě tu blokoval. Mohl vás i někdo ve vašem životě blokovat, jo? Ale je tu fakt rozhodnutí, že já se vydávám tím správným směrem a nenechám se tu jako něčím blokovat nebo zastavit. Jo? Jdu do té rovnováhy, mířím cestou do rovnováhy. Může tady být nějaká osoba ve vašem životě, která vás tu mohla blokovat. Může to být nějaká situace, která vás tu zablokovala, jo? Ale vy se díváte na tu rovnováhu, vy si ji přejete ve vašem životě. Nejenom se sebou, ale i s tím okolím. A tady na tom budete pracovat, budete si tu něco uvědomovat a ty vztahy pro vás budou velkým zrcadlem k tomu, abyste to pak dokázali uchopit mnohem lépe. Může vás tu blokovat, že tu vnímáte posun do jiných možností, nebo že se tu posunujete, ale posunujete se i s tou blokací. Vy se posunujete do nějakého nového, do nějaké nové možnosti, možná i v tom stávajícím partnerství, nebo do nějakého nového jako kdyby obrazu v tom, jak komunikovat s druhými lidmi, ale posunujete se tam i s tou, jako kdyby s tou blokací nebo s tím, co vás blokuje. To může být něco na hlubší úrovni, nějaký program, přesvědčení, vzorec, který tam můžete mít, protože my přesto filtrujeme náš život, náš svět a vlastně i vztahy. Jo? Takže tam je potřeba se podívat na ten hlubší program ve vás, proč se tu vlastně blokujete, co možná v rodině nebo v dětství vám předala máma, táta, vaše rodina, co vám předala, jak vlastně oni žili. A tam je třeba to vlastně přepsat, jo, přenastavit. Zkuste se podívat i na mé webové stránky, kde dělám přepis programů. A pro vás je důležité, že vlastně jste tu zanechali něco, co pro vás nebylo funkční, co bylo pro vás prázdné, co vám nic nepřinášelo, žádnou hodnotu. A nebo pro vás, pro někoho je to důležité tohle už zanechat, jo? Co vám nic nepřináší a co nemá pro vás žádnou hodnotu, protože vám to nepřináší tu radost, to štěstí. Je to prostě prázdné. Vy tu budete koncem toho měsíce hluboce jako kdyby přemýšlet a hledat jako kdyby tu moudrost v těch životních situacích nebo v tom, co tu prožíváte. Takže může to být takový jako kdyby odpočinek nebo takový čas pro sebe a vstupujete do června s takovou tou motivací, hlavně muži, že tu vybudujete něco pevného, něco, co může být i v pracovní oblasti, co vám přináší stabilitu, zázemí, jistotu, pevnost. Jo? Takže takhle to vnímám pro vás, milí kozorozi, to byl obecný vhled. Pokud to s vámi souznělo nebo vás to zaujalo, můžete se připojit do členství, kde je mnohem hlubší vhled pro vás na měsíc květen, pro kozorohy, kde je láska, vztahy, práce a důležitá rada na měsíc květen pro kozorohy. A samozřejmě se tam můžete podívat i zpětně na videa, která jsem tam natočila. Takže vás vítám pak ve členství a nezapomeňte, pokud mě odebíráte, tak jako poděkování všem odběratelům 11. května v pondělí v 5 hodin se můžete připojit na živý vstup, živé vysílání, kde budu zdarma odpovídat na vaše dotazy, otázky a kde budu řešit i partnerské vztahy jako zásadní téma pro vás, protože vás to zajímá. Takže jdeme dál.
Já vám děkuji, kozorozi, mějte se krásně a já už tu vítám další znamení a to jsou vodnáři, takže milí vodnáři, já vás tu vítám. Podíváme se, co tu mají vodnáři na měsíc květen roku 2026. Samozřejmě jsou to kolektivní energie, obecné vhledy, tudíž nemusí to s vámi rezonovat. Každý máme svobodnou vůli, co si zvolíme. Pokud máte ascendent ve vodnáři nebo vodnáře v jiných planetách, i tady může být zajímavá zpráva, informace pro vás. Tak, vodnáři. Já vnímám, že v měsíci květnu tu budete, tady něco potlačujete v sobě. A k tomu, abyste to ze sebe uvolnili, je k tomu cesta. Cesta, která je vlastně tím cílem, jo. Takže tady je, abyste tu něco, co tu sami v sobě vnímáte, jako že vás svazuje, nebo že vám dává pocit určité nesvobody, jo, tak a to uvolnění, vy se potřebujete uvolnit z nějakého spoutání nebo z nějakého pocitu nesvobody, z toho, že se můžete cítit i stažení, jako jo, a to se může projevovat pak i zdravotně. Tady je důležité, abyste si uvědomili, že je to cesta a tam svítí to slunce, takže to cesta do toho uvolnění, do té radosti, ale nezapomeňte, že cílem je ta cesta. Takže nebuďte na sebe přísní, když se vám třeba něco nedaří tak, jak si představujete, protože to může být nějaké vaše přesvědčení, program, v kterém se pak můžete trápit, že vlastně jste třeba nedosáhli něčeho, co jste chtěli, nebo jste na sebe byli moc přísní a tudíž se to úplně neohodnotili. Jo, takže to jsou různá přesvědčení, přes které pak filtrujeme náš život a tam je třeba se zastavit a uvědomit si to. Osvobodit se od těch přesvědčení. Vnímám, že v měsíci květnu tu můžete být středem zájmu, možná středem zájmu žen mně přijde, nebo i dvě ženy tu vnímám, že tu můžou, pokud se díváte muži, mít o vás zájem z nějakého důvodu. Pokud se díváte ženy, můžete tady mít zájem o někoho, o koho má ještě někdo zájem, takové propletené, ale je tu všeobecně na kolektivní úrovni, že necítíte se úplně jistí a hledáte tu jistotu někde mimo vás, jo, což si myslím, že asi nefunguje, protože a všechno, co nás obklopuje, tak je většinou pak pomíjivé. Samozřejmě, i když vztahy třeba vydrží 40-50 let, tak stejně jednou pominou. A to štěstí, tu pevnost, tu stabilitu je potřeba najít hlavně sama v sobě. Já tu vnímám, že tu dáváte hodně energie, hlavně muži, do zajištění, do financí, do hmotných prostředků, do něčeho, abyste tu něco vytvořili hmotného, nebo abyste si tu hojnost udrželi, někdo z vás. A hodně tu dáváte energii do pracovních záležitostí, do financí. Pokud se díváte ženy, můžete mít takového muže ve vašem životě, ale je tu takový pocit, že nevíte, co se tu ohledně emocí a pocitů, že tu nemáte nějakou jistotu, nebo je tu taková ta nejistota, pocit, že nevím, co mě čeká, nebo nevím, co bude do budoucna. Může vás tu blokovat nějaká žena, může vás tu blokovat někdo, kdo už se dívá jiným směrem, a vnímám tu jako takovou ženskou energii, nebo dívčí energii, nebo někoho, kdo vlastně je tu blokace, může to být pro ženy, že se tu můžete blokovat, že nevidíte svou sebehodnotu a sebelásku. Tudíž potřebujete vystoupit z nějakých vašich přesvědčení a vzorců, abyste se vydali na tu cestu do toho cíle. Samozřejmě samotná cesta je pro nás tím cílem, takže abyste si to aspoň uvědomili a vystoupili z nějakých jako kdyby starých přesvědčení a uvědomili si vaši sílu, sebelásku a hodnotu. Pokud se dívají muži, může vás tu blokovat taková žena,
která tu právě, tu sebelásku a hodnotu, jako kdyby se snaží najít. Zvláštní. Ale někdo to měl slyšet. Je pro vás důležité pocit takové té hojnosti, pocit zabezpečení, pocit toho, že vidíte tu krásu ve vašem životě, tu čistotu ve vašem životě a že žijete v takovém tom, dá se říct, prostředí, které je nečisté, ale které je právě volné, nebo které je takové to uvolněné, jak jsem tady cítila takovou tu svázanost, jo, takže tam vnímáte tu radost, protože i vodnáři potřebují tu volnost. Posunujete se koncem toho měsíce vpřed, vytyčili jste si tu nějaký směr, nějaký cíl a jdete si za tím, jo? Je tu rozhodnutí, je tu odvaha, je tu odhodlání jít do nových začátků, ale úplně do nějaké nové změny. Takže já tu vnímám, že začátkem toho června vstupujete do nějakých nových začátků, nových příležitostí, které se týkají úplně nové energie, že to chcete uchopit ten život jinak, více nově, více prostě to prožít jinak, než to bylo doposud. Mně to sem jde hodně i do vztahu, takže záleží, v jaké oblasti to máte, ale vnímám tu, že tu budete tvořit v tom červnu nové začátky. Takže pokud s vámi výklad souzněl, pokud s vámi nějak rezonoval, tak já se budu těšit, když se připojíte do členství, kde jsou mnohem hlubší vhledy. Tady byl obecný vhled pro vodnáře, a tam jsou vhledy pro vodnáře, vztahy, láska, práce, rada na měsíc květen. Takže pokud máte zájem o hlubší vhled, nezapomeňte se připojit do členství a tam samozřejmě jsou i zpětně videa pro vás, všechny dostupná. A také nezapomeňte 11. května budu živě vysílat. Pokud mě odebíráte pro všechny odběratele jako poděkování v 5 hodin, tak se připojíte na odkaz, kde budu vysílat živě a budu odpovídat zdarma na vaše dotazy, otázky a budu mluvit také ohledně partnerských vztahů, protože je to pro vás důležité téma. Takže já se budu těšit, mějte se krásně. Tak já už tu vítám další znamení a to jsou rybičky, takže milé rybičky, co tu máme pro vás na měsíc květen. Takže co tu máme pro rybičky a samozřejmě jsou to obecné, kolektivní vhledy, tudíž nemusí to s vámi rezonovat. Každý máme svobodnou vůli, co si zvolíme. A pokud máte ascendent v rybičkách nebo rybu v jiných planetách, i tady může být zajímavá informace, zpráva pro vás. Takže co tu máme pro rybičky? Tak. Já to vnímám, milé rybičky, že tu půjdete. Tady někdo z vás na sobě může pracovat v tomhle měsíci, nebo tu můžete se účastnit nějakého semináře nebo něčeho, co vám může hodně pomoci. Vidím tu prostě, že tu v tom měsíci květnu bude pro vás důležitá nějaká účast, kde si tu může někdo z vás pracovávat, nějaké programy, nastavení, něco, co je ve vás zakořeněné. A právě my přes ty programy, ať jsme je převzali od mámy, od táty, od babičky, od dědy, od té rodové linie, tak nás můžou blokovat, protože my pak přes ty přesvědčení vnímáme ten svět. To je jako když postavíte 5 žen vedle sebe a každá žena ten svět vnímá jinak. A je to proto, protože každý to vnímáme podle svých programů a přesvědčení. A nám se to ukazuje, nám se to zrcadlí, to, co máme uvnitř v té hlavě. Takže jako kdyby tady na tom někdo zapracoval a účastnil se něčeho, co mu pomůže vlastně se dostat z nějakých přesvědčení, z nějakých, může být i z nějakých důležitých vzorců, které vás, a hlavně vnímám ženy, které vás mohly zastavovat ohledně vašeho sebevědomí a sebelásky. Tady se rozhodnete něco tu překonat. Rozhodnete se vydat na nějakou cestu, i když si uvědomujete v půli toho května, že máte pocit, že jste jako válečník, který si tu hodně prošel a který
na kterého bylo hodně naloženo, ať jste ženy nebo muži, tak jste si tu někdo z vás hodně prošli, hodně tu bylo na vás naloženo, ale bylo to proto, abyste se dostali zpátky k sobě, do svých pocitů a emocí a dobře uchopili ten váš život. A může tu být také to, že koncem května tu přichází nějaká osoba vám vstříc ohledně pocitu emocí, anebo vy tu někomu můžete nabízet pocity emoce, nebo tu nějaká osoba vám tu může pomáhat s vašimi pocity emocí koncem měsíce května, abyste tu vyrovnali něco v té rodině, v těch vztazích a vůbec v tom vztahu sama se sebou. A to se pak projevuje i do vztahu s okolím. Já to vnímám, že vás tu můžou blokovat právě to nesebevědomí, ta nesebeláska nebo něco v tom smyslu, že se tu blokujete ohledně pocitu emocí, vaši vášeň, vaši krásu, hlavně ženy, jo, tady vnímám vášeň, vaši krásu, vaši odvahu, která je ve vás, jako kdybyste tu blokovala díky pocitům emocí, které tu nejsou uchopené, které vlastně, a to jsou ta přesvědčení, to jsou ty programy z minulosti, že jste třeba slyšela, že si něco nezasloužíte nebo že to nedokážete a tyhle programy a přesvědčení můžou být natolik silná, že tu vlastně utlačujete tu svou ženskost, jo, tu vášeň, tu radost života nebo to, co tu chcete žít, ale vlastně se držíte zpátky a blokuje vás to právě díky těm pocitům emocí a ty jsou uloženy v tom těle, takže vás to tělo blokuje. Zkuste se podívat na mé webové stránky, kde vlastně jsou pod videem samozřejmě, kde vlastně dělám i terapie ohledně přepisu programu. Mohlo by vám to někomu pomoct, pokud to s vámi souzní. Vnímám to, že tu je pro vás důležitý nějaký muž ve vašem životě. Může to být člověk, který je takový zemitý, nebo který má rád takové ty finance a to zabezpečení, nebo může takový muž být i vedle vás, který může to být i váš otec, mně sem přišlo, nebo někdo právě s kým se prolíná tady ten program, ale může to být i někdo ve vašem životě, kdo tu je pro vás velmi důležitý a kdo tu vlastně tvoří takovéto zabezpečení, tu stabilitu, to zázemí. Jako kdybyste vstupovali do měsíce června s tím, že už tu nechcete nosit tu tíhu a ty vaše přesvědčení, kterými jdete, jo, a takhle se můžete cítit, jo. Takže, že to tu někdo už se k tomu otáčí zády a už to nechce nést a vlastně si uvědomuje, že to nemusí nést, že to může zhodit a může se narovnat a právě být tou královnou holí, být tou ženou, která ví, co si zaslouží, která prostě je něčeho hodná a která to ví sama uvnitř sebe, protože většinou nám vždycky přichází odraz toho, co je uvnitř naší hlavy. Takže tam je potřeba s tím pracovat, jo. Milé rybičky, to bylo pro vás na kolektivní úrovni o obecný kolektivní vhled. Pokud se chcete dozvědět více o rybičky, takže se určitě připojte do členství, kde jsou mnohem hlubší vhledy na měsíc květen, ohledně lásky vztahu, ohledně práce, ohledně i rady pro vás, pro rybičky, anebo se tam zpětně můžete motivovat i jinými videi. Takže já se budu těšit, pokud se připojíte do členství a jinak se budu těšit 11. května, nezapomeňte, v 17 hodin. 17 hodin to je v 5 hodin odpoledne, že? Abych to tu ještě upřesnila, tak vlastně budu vysílat živě pro všechny, kdo mě odebíráte, pro všechny odběratele a budu zdarma odpovídat na vaše dotazy, otázky, ať se to týká čehokoliv a budu tam mluvit hodně o tématu partnerské vztahy, protože vás to hodně zajímá. Takže já se budu na vás těšit a mějte se krásně. Ahoj!